Ma to swoje dzień, jak kamerę wyjdzie w Polsce, stanie A máme odstartováno. Pěkný košíček, pěkný výběh ze základny. A voda ze stroje v 10 vteřinách, ale vidíme problém na rozdělovači. Tamto ženě na rozdělovači opravdu bouchlo přes ruce. Je to úžasná síla, co tam je a není připojené pravé C-čko. To je smůla trošku, ale ten tlak vody je úžasný a je to prakticky raketa, která potom působí na tělo.